král a ten byl sám a to je špatný, že každý král by měl mít svoji královnu. A jednu královnu my teď máme tady takhle. Tady takhle. Za mrákotinem. A ten měl tři dcery. Jo, tady Pindě má hlod, pozor. Hlod bude, všichni, hlod dnešního večera bude. Já vím, jako, že bubeníci jsou jako méně cený něco v kapele. Vidíte to sami, ale... Dobrý jingle, jako. Ale jako, mě napadl takový hlod, že jako král by měl mít královnu, to je jako jasný, ale já myslím, že takový pravý král jako by měl mít i svou děvku, ne? A možná i nějakýho malýho ratlíka, jako. A proto zpívám a mluvím já, jo. Doufám, že to každý pochopil. Já ne! Takže já bych si dal prostitutku. Není problém, zavoláme do jistého Ty prostitutko, zrádná brcha, jseš! A veš. Zmáčku tě, veš. Naše královna. Yeah.
je královna. Díky, díky. Mně se to taky strašně moc líbilo. Mně také. Ještě nekřičte, ještě my ještě máme stejně playlist. V pořádku. Nehrajeme, že už jsme hráli. Ne, ještě jednou. Jednou jsme takhle hráli, jo, a prostě my jsme odehráli první písničku a fanoušci křičeli ještě jednu. Ne, ale.